F-16. Nejprve se nám představila holandská F-16, krátce na to řecká a nyní to byla F-16 dánská. Já mám pro vás dobrou zprávu, přátelé. Za pár okamžiků skutečně uvidíme letovou ukázku slovenského. Dubravčík z 212. taktické letky Čáslav. My ještě v tuto chvíli dáme prostor majoru Ladislavu Kabátovi, který nám bude komentovat ukázku tanku. Uvidíme v akci. Dámy a pánové, a toto už je stroj Saab 37 Wigen, řečený Blesk. Jednomotorový a jednomístný víceúčelový bojový letoun, schopný operovat z nouzových ploch. Byl určený k provádění bitevních, stíhacích a průzkumných úkolů a mezi požadavky na letoun byla schopnost operovat z nouzových letištních ploch, například rovné úseky dálnic. Ke zkrácení dojezdu při přistání Wigen využíval takzvanou reverzaci na motoru. Sledovat celou sérii letounů Draken, Wigen, Gripen, což se jim tak nikomu nepoštěstí. Zároveň si doufám, dovolím tvrdit, že vystoupení Martina bude patřit mezi to nejlepší, které dnes uvidíte spolu s F-18 a F-16, které jste viděli. Možná i to nejlepší, to nechám na vás, zhodnocení, které se vám líbí nejvíc. Několik technických dat o letounu Gripen. Rozpětí je 8,5 metrů, délka 14 metrů a výška 4,5 metrů. Prázdná hmotnost je 6800 kg a maximální vzletová hmotnost je 14 000 kg. Během této ukázky rychlost letounu bude od 1000 km v hodině do 180 km v hodině a přetížení plus 9G a minus 3G. Pár slov k Martinu Špačkovi. Martin lítá v armádě, má víc než 1600 hodin nalétáno a ve své kariéře lítá letouny ze 142, L29, L39 a L159. Tady to teď máme vysunuté. Efekt vystřelením hlavních cílů. Minimální rychlost, to je těch 180 km/h. Vidíte natažení toho letounu
krásně, precizně provedené. Finské lev 18 a pokud patříte mezi pravidelné návštěvníky dnů NATO, tak víte, že nadporučík Ivo Kardoš v minulosti předváděl vysokou pilotáž na stroji L-159. Dámy a pánové, děkujeme a za pár okamžiků další ukázka, tentokrát...